Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska si představíme Mysteria, ohlášenýho záporáka z chystaného pokračování Spider-mana Homecoming. Mysterio patří k těm klasickým Spider-manovským protivníkům. Poprvé se objevil už ve 13. čísle série Amazing Spider-Man a vymysleli ho scénárista Stan Lee a kreslíř Steve Ditko. Jeho kostým v průběhu let nosilo několik různých lidí, ale nejznámější je rozhodně ten první Mysterio, Quentin Beck. Beck pracoval u filmu jako kaskadér, později začal dělat na speciálních efektech a byl v tom jako fakt hodně dobrý. Jenže mu to nestačilo a začal toužit po slávě reflektorů. Zkusil se prosadit jako herec, ale docela failnul a tehdy mu došlo, že vlastně speciální efekty a sláva se dají získat i mimo svět stříbrného plátna. Jeho první trik spočíval v tom, že se převlíkl za Spider-mana, tehdy novýho neskušeného hrdinu, napodobil jeho schopnosti a ukradl díky tomu hromadu peněz. Jo? A všichni si mysleli, že to udělal Spider-man. Následně nastoupil na scénu jako nový superhrdina jménem Mysterio, který se holedbal a chlubil tím, že jako pavouka hravě porazí a úplně mu to nevyšlo. Od té doby pravidelně vymýšlí různý šílený iluze, kterýma se snaží Spider-mana zlikvidovat. Přidal se i do týmu Sinister Six. Jeden třeba z mých takových nejoblíbenějších klasických příběhů je ten, kdy Spider-mana jakoby zmenší a umístí ho do modelu na parku, kde se ho pak snaží rozdrtit. Mysterio nemá žádný superschopnosti a všechny ty triky a udělátka, který používá, jsou součástí jeho kostýmu. V rukavicích má třeba elektrošoky, kyselinu, která dokáže rozpustit Spideyho pavučiny, na botách zase generátor kouře, pružiny, kterýma dokáže skákat a na první pohled vás určitě zaujme takovýto akvárko, který nosí na hlavě. A tahle helma ho dokonale chrání před všemi těmi plyny a chemikáliemi, které vypouští, a má v ní sonár, má v ní různý jako infračervený záření a všechno, co potřebuje, dokáže stavět roboty, má zkušenosti s hypnózou, magií, chemií, dokonce zvládl vytvořit plyn, který vyřadil Spider-Manův pavoučí smysl. Ono je strašně těžký popsat, co všechno Mysterio umí, protože to jeho vybavení a ty schopnosti se vlastně liší s každým příběhem, kdy odpovídají tomu, co chce scénárista. Quentin Beck několikrát nafingoval svoji smrt a tak se k Mysteriově kostýmu brzo dostali další grázlíci. Nejsou upřímně moc zajímaví, ale pojďme si je pro pořádek aspoň stručně zhrnout. Druhým Mysteriem byl Daniel Beckard, bývalý Beckův spolupracovník u filmu, a ten se k Mysteriování dostal tak, že si ho po Beckově smrti najal Jameson, aby se začal tvářit jako takový Mysteriův duch a zkusil dohnat Spidermana k šílenství. Jo, on je přece jen docela citlivý na ty mrtvý blízký. Později přijal další padoušský identity jako Jack-O-Lantern nebo Mad Jack a vlastně se pořádně neví, co se s ním stalo. Číslo 3 má Francis Klam. Tenhle chlápek je mutant a to znamená, že už má nějaký superschopnosti. Umí se teleportovat a dokáže telepaticky přinutit lidi, aby dělali, co on zrovna chce. Něco na způsob Kilgrave'a. Tuhleto postavu vymyslel Kevin Smith pro svůj příběh Spider-mana a Black Cat s tematikou sexuálního násilí a my jsme zjistili, že Francise v dětství sexuálně zneužíval jeho bratr a ten ho následně zatáhl do drogového biznisu, kde ho nutil používat i svoje schopnosti, protože jako teleportace se při pašování drog se cakra hodí. Nechci vám tady spoilovat celý komiks, takže když to hodně zestručním, tak později mezi ním a Spider-manem došlo k takovému nedorozumění, Klam slítl z mostu a když se od teleportoval do bezpečí, tak ale díky rychlosti toho pádu přišel o nohu. Dostal na Spider-mana docela velkou pivku a nenapadlo ho nic lepšího, než že si od Kingpina koupí Mysteriův kostým. Čekal, že Spidey se nebude mít moc na pozoru, že čeká klasickýho Mysteria a potom ho dostane právě pomocí těch svých mutantských schopností. Jenže do bitvy se připletl i původní Mysterio, kterýmu se vůbec nelíbilo, že tam je nějaký imitátor a milej Klam skončil prošpikovaný. Odteleportoval se sice do bezpečí, ale jako kromě tady toho jednoho komiksu, kde se objevil, jsme ho jako Mysteria vlastně neviděli. Aktuálně se v komiksech občas vyskytne postava jménem Mysterion, což je Afroameričan, který si koupil Mysteriův kostým od Hobgoblina. To koukáte, jak se s tím kšeftuje, co? A mihnul se akorát v sérii Superior Spider-Man Team Up, kde jakoby se přidal zase do jejich verze Sinister Six a potom bojoval proti Squirrel Girl. Ale přímě s touhle postavou zatím nikdo nijak výrazněji nepracoval. To by bylo k Mysteriovi asi všechno, ve filmu můžeme pravděpodobně čekat Quentina Becka, nemyslím si, že by sáhli po nějakým z těch ostatních. Díky, že jste se dívali, dejte odběry, dejte zvoneček, děkuji všem svým patronům, vy mi dejte třeba vědět, jaký je váš oblíbený příběh s Mysteriem a komiksu zdar.